Nemám rád, když mě to jako hlodá v hlavě, je pro mě důležitější se posunout dál, naložit s těma informacemi, které mám v tu danou chvíli a podle toho rozhodnout. Lubo Smit, spoluzakladatel společnosti na vývoj mobilních aplikací, založil svůj biznis na skvělém nápadu. Trávili jsme spoustu času v kanceláři, byli jsme tam pozdě do večera, do noci. Říkali jsme, že musí být nějaká lepší cesta, jak se dostat k jídlu rychle, ke kvalitnímu jídlu rychle. Aplikace Order nabízí pouze ze dvou variant jídel, za to máte oběd nebo večeři do 5 minut na stole. Jelikož jsme technologická firma, tak jsme si našli partnery, který zná jak logistiku, tak tu gastronomii a snažili jsme se nějakým způsobem propojit, takže to tak dneska Order funguje. Samozřejmě spousta lidí okolo mě tak Order používá a sdělují mi svůj feedback, ale nikdy jsem neměl feedback z pozice kuriéra. A když byste ti řekli, dneska půjdu do toho, zkusíme rozjít pár obědů? Tak jdu do toho, jasně. Jak se na tom jezdí? Já se to ani sranda s tím jet. Já si tady vezmu něco, co bude poblíž a zkusím tam jít. Tyjo, tam někdo čeká už. To vypadá to, že jsem nedorušil do 10 minut a už mě tady žádný objednávky nechtějí dát. Teď jsem to nějak přijmul, tu objednávku. Jo, beru to. Ty jsi tady proto kumpal? Super. Tady jsou dvě, ještě jedno. Dobrý den, pane Šmída, tady order. Mám pro vás jídlo. Prosím, jídlo. Co dělám? Je to chutný, je to rychlý. Už mám poslední 3 jídla. Na začátku to bylo poměrně punkový, ale myslím, že jsem se do toho dostal. 4 minuty jsme tam. Ještě mám 3 minuty, abych se tam dostal. Jedno jídlo, že? Prosím. Ty časy nebyly vůbec špatný. Někde okolo 4 minut doručení, což tady po Karolíně si myslím, že je super. A bylo hlavně skvělý mluvit s těma zákazníkama, získávat ten jejich feedback napřímo, protože vždycky jsem to měl zprostředkovaný přes někoho, takže bych to určitě doporučil každému. Budu se těšit na štrudl, že vás tam uvidím a budu moci víc pohovořit o tom, jak já se rozhoduju a co jsou pro mě ty důležité věci v tom rozhodování.